Tak, dobré odpoledne, dámy a pánové. Já bych začal pomalu s dnešním webinářem. Vidím, že se pomalu připojujete všichni, tak jsem rád za ty, co přišli včas. Dovolte, abych vás přivítal na dnešním webináři, který se věnuje našim betonovým aplikacím a zejména aplikaci Ideastatika Detail a jeho téma je optimalizace návrhu prefabrikovaného nosníku. Jenom abych nás představil, s mnohými se známe, pro ty z vás, kteří jste nás ještě nikdy neviděli, tak mé jméno je Jan Valíček, jsem konzultant a je tady se mnou kolegyně Rosolia Kartáli, produktová inženýrka, Dobrý která s den. vámi projde konkrétní příklady. A jenom k webináři, pro ty z vás, co jste tady poprvé, v průběhu webináře můžete psát vaše dotazy, vpravo máte okno, které teď vidíte na tomhle slajdu. Cokoliv vás napadne, jakýkoliv dotaz, jakákoliv připomínka, prosím pište. Některé z dotazů zodpovíme na závěr webináře, to, co nestihneme, vám potom zodpovíme individuálně. Takže budeme rádi, když nám cokoliv napíšete, jakoukoliv připomínku, poznámku, dotaz. Já bych teda začal s agendou, ať se vrhneme rovnou k tématu. Jsme rádi, že dneska vám můžeme ukázat projekt, který vytvořil jeden z našich zákazníků, takže já bych nejdřív představil projekt a společnost, potom vám Orši ukáže, jaký prvotní návrh, optimalizace geometrie v prvním kroku, pak vám ukáže, jak zákazník vytvářel modely přířadové analogie, potom bude optimalizace geometrie v druhém kroku a na závěr validace a posouzení pomocí aplikace Ideastatika Detail, což nás hlavně zajímá. Já bych teda rád poděkoval společnosti S-Projekt Plus ze Zlína, která nám poskytla tento projekt, zejména panu Jakubu Koníčkovi, který tento projekt zpracovával. S-Projekt Plus je firma s dlouhou tradicí, více jak 54 let, má široké portfolio, věnuje se průmyslovým stavbám, nákupním centrům, hotelům, bankám. Jejími zákazníky jsou významné společnosti jako Škoda Auto, Toyota, Kaufland, Tesco a tak dále. Pokud vás zajímá více o firmě S-Projekt Plus ze Zlína, tady máte odkaz, můžete se podívat na jejich reference podrobněji. Teď bych teda řekl rovnou něco k projektu. Jedná se o prefabrikovaný železobetonový střešní nosník, který byl použit při rekonstrukci nebo bude použit při rekonstrukci průmyslového objektu. Jeho rozpětí je 24 metrů a vlastně tento projekt, nebo řekněme taková případová studie, úkolem tohoto bylo najít co nejnižší hmotnost nosníku, najít co nejlehčí řešení s ohledem na stávající části konstrukce. Bylo nutno opravdu tu střechu odlehčit a samozřejmě zajistit bezpečný návrh dle platných norem. Takže k tomu vám řekneme víc v druhé části a už bych teď předal slovo Orši, která s vámi projde problematiku. Já si tady vypnu kameru, ať vidíte na celou obrazovku. Tak Orši, je to tvoje. Děkuji moc, Honzo. Tak nejdřív se podíváme na první krok návrhu, na prvotní návrh, co projektant udělal na začátku. Něco málo ke geometrii, průřezu a zatížení. Rozpětí bylo 24 metrů, to bylo zadáním projektu, takže z toho projektant spočítal výšku průřezu jako 1/15 délky, takže 1,6 metrů tvar průřezu zvolil jako T průřez s výškou 1,6 metrů a s šířkou pásnice 0,5 metrů, jak vidíte na obrázku na pravé straně. Beton, třída betonu bude C4050 a výstuž B500B. Z hlediska statického schématu budeme uvažovat prostý nosník, jak už bylo zmíněno, s rozpětím 24 metrů. Z hlediska zatížení bude potřeba počítat s vlastní tíhou, s ostatním stálým zatížením a s proměnným zatížením. Stálé zatížení a proměnné zatížení budou spojitá rovnoměrná zatížení po celé délce nosníku. V prvním kroku, v prvotním návrhu, projektant navrhl podélnou výstuž ke spodnímu okraji průřezu, zvolil 6 podélných výstužných prutů o průměru 3x28 mm a 3x25 mm a klasickým způsobem, který je vlastně uveden i v eurokódu, posoudil průřez, jestli vyhovuje na únosnost uprostřed rozpětí.
Potom se dostal k prvním kroku optimalizace, kde optimalizoval geometrii konstrukce, tedy nosníku. Tato optimalizace nejdřív proběhla pomocí náběhu, jelikož hlavním cílem bylo dosáhnout co nejnižší tíhu konstrukce a taky protože nemáme konstantní momenty, máme parabolické ohybové momenty po délce nosníku, nemusíme zachovat konstantní průřez po celé délce a můžeme využít náběhy na obou stranách nosníku. Takže náběhy budou mít délku 1/4 rozpětí, tedy 6 metrů na každé straně z těch 24. A tím se dostáváme vlastně k nové výzvě, že na koncích nosníků vznikají D oblasti, oblasti diskontinuit. A přitom prostřední část nadále zůstává B oblasti, kde můžeme návrh a posouzení provést klasickým způsobem. A přitom pro D oblasti musíme využít speciální přístup, a to buď přiřadovou analogii, anebo pokročilejší výpočtové metody. Jedna z těch metod je metoda CSFM z anglického názvu Compatible Stress Field Method. Je to metoda implementovaná v aplikaci Idea Statica Detail. A projektant zvolil tyhle dva přístupy, teda metodu CSFM a klasickou analogii příhradovou kombinovat v tom projektu, protože na tom projektu vlastně poprvé použil aplikaci Detail a chtěl se ujistit, že výsledky vychází jednak v souladu s normou a taky v souladu s očekáváním projektanta, takže vznikla z toho vlastně pěkná studie a porovnání metod. Prvním krokem bylo tvorba modelů příhradové analogie. Jak sestavit realistickou příhradovou analogii, příhradový model? K tomuto kroku projektant využil aplikaci Idea Statica Detail, kde máme implementovanou funkcionalitu topologická optimalizace. Topologická optimalizace vlastně ukáže oblasti v tlaku a v tahu v betonu na základě zadané geometrie a zadaného zatížení a vznikne nám tak hodně podobný obraz, jak známe z metody Strut and Tie nebo metoda Spira-Táhlo. Modré oblasti jsou oblasti v tahu a červené jsou oblasti v tlaku. Můžeme je taky nazvat jako táhla a spěry. A vidíme jednak, jak se zvětšuje úhel tlakové spěry v náběhové části nosníku a taky to, že můžeme uvažovat konstantní úhel zhruba 45 stupňů prostřední části nosníku. Tohle projektant využil a podle toho vytvořil první modely příhradové analogie se zvětšujícím úhlem v náběhové části a s konstantním úhlem tlakové spěry prostřední části. Těch modelů příhradových vytvořil několik a všechny modely analyzoval, zatížil a taky posoudil všechny relevantní spěry, táhla a uzly podle metody spěra a táhlo. Finální návrh výstuže dle příhradové analogie vypadal nějak takhle. A potom došel vlastně k dalšímu kroku optimalizace. Prostřední část nosníku můžeme nadále vylehčovat, můžeme vložit otvory, abychom minimalizovali hmotnost nosníku a tím vlastně celý nosník se stává D oblasti, oblasti diskontinuit, která se musí řešit speciálně. Umístění otvorů taky zvolil projektant podle modelů příhradových a taky kontroloval trajektorii tlakových polí v betonu pomocí metody CSFM, Idea Statica Detail, a podíval se na směry vzpěr tlačených oblastí v betonu, jestli jsou v souladu s úvahou v modelu příhradové analogie. Velikost otvoru zvolil maximální 900 mm v průměru, aby dosáhl na co nejnižší celkovou hmotnost nosníku a vložil je mezi spěry a táhla v modelu.
A tím se dostáváme k poslednímu kroku, čímž je validace a posouzení pomocí aplikací Idea Statica Detail. A chtěla bych rovnou přeskočit do aplikace a ukázat, jak zadat takovou geometrii rychle, jak ho zatížit, jak vystužit a taky se podíváme na posudky přímo v aplikaci. První věc, kterou jsem vám chtěla ukázat, byla topologická optimalizace na celém nosníku, což jsme už viděli v prezentaci. Je to funkcionalita, která je zabudovaná do aplikací Idea Statica Detail, do části výstuž a do části nástroje návrhu. Je to vlastně nástroj, který pomůže inženýrům zjistit co nejefektivnější polohu výstuže pomocí vykreslení tažených a tlačených částí v betonu, v konstrukci. A teď bych chtěla v novém projektu vymodelovat celý nosník, takže v úvodním okně Idea Statica jdu na záložku beton a otevřu aplikaci Detail a založím nový projekt. Norma bude evropská, beton C40-50, výstuž B500B a krytí budeme uvažovat 20 mm. Místo šablon v tomto příkladě budeme uvažovat obecné zadání, bez jakékoliv šablony. V tomto obecném zadání můžeme buď importovat z DXF reference, když máme nějaký složitější tvar stěny, anebo můžeme přidat nosníkové části pomocí tlačítka plus. Přidám část nosníku, průřez zvolím T průřez a podle geometrie, která byla zvolena v projektu, zadám rozměry. Výška 1600 mm, šířka horní příruby 500 mm, tloušťka stojiny 210 a tloušťka příruby 130 mm. To bude průřez prostřední části nosníku a tato část bude mít délku 12 metrů. Ještě je potřeba zadat krajní náběhové části, takže zase přidám novou entitu, nosník. Délka bude v tomto případě 5,7 metrů. A musím zapnout funkcionalitu náběhu a zvolit průřez na konci náběhu. Přidám nový a změním akorát výšku průřezu na 600 mm. Zarovnání nosníku bude k horní hraně. A tuhle náběhovanou část můžeme kopírovat na druhou stranu. Takže kopírovat. Změním pořadí průřezu. A zarovnám tady k bodu číslo 4 na prvku M1. Tak řídící bod bude číslo 4 a bod vložení na náběhu bude číslo 3. Tak. Ještě nám chybí poslední krátké části nad podporou a ty budou mít průřez obdélníkový. Vypnu funkcionalitu náběhu a změním průřez na obdélník s výškou 600 mm a se šířkou 500 mm. Délka té koncové části bude 0,6 metrů a zarovnám nejdřív ke konci, k bodu číslo 3. A potom to můžeme skopírovat na druhou stranu a zarovnat k prvku číslo 3. Tak. Ještě musíme nosník podepřít, takže zase přidám novou entitu, novou budovou lozařecí podporu, teda podporu s budovou, podporu, která bude bodová a bude mít rozlažecí desku ocelovou. Desku změním na šířku 0,3 metru a tloušťka bude 2 cm. Zvolím řídící entitu M4 na konci, pozice bude 0,3
metry od začátku a tuhle podporu uvolním ve směru X, aby byla posuvná. A skopíruji ji na začátek, na prvek M5 a tady ho chytneme ve směru X, abychom měli prostě podepřený nosník. Teď vložím otvory do prostřední části. Budou to otvory s kruhovým tvarem s průměrem 0,9 metrů. Řídící bod bude opět bod číslo 4 na prvku M1 a pomocí X a Z souřadnic můžeme definovat umístění otvoru. Celkem budeme mít 7 otvorů, takže ještě 6x tenhle otvor rozkopíruji a vždycky budu měnit jenom xovou souřadnici. A 10,52. To je poslední otvor. Pojďme se podívat na geometrii ve 3D pohledu. Tak. Geometrii nosníku jsme vytvořili rychle. Teď jdu na zatížení v navigátoru a zadám zatěžovací stavy a kombinace. Budeme uvažovat 3 zatěžovací stavy dohromady. První bude vlastní tíha, druhý ostatní stálé zatížení a třetí bude proměnné zatížení. U toho třetího měním typ na proměnné. Teď můžeme naplnit tyhle zatěžovací stavy zatěžovacími impulzy, takže kliknu na impulzy a zadám liniové zatížení. Bude mít intenzitu minus 9,2 kN na metr. Teď pro ukázku budu zjednodušeně uvažovat konstantní intenzitu zatížení po celé délce. Projektant ve svém projektu uvažoval podrobněji a měl větší zatížení nad otvorem a teda mezi otvory a menší zatížení nad otvorem, aby respektoval nižší tíhu konstrukce, když je vylehčená otvorem. Přidám liniové zatížení i na ostatní prvky M2. Tady se jedná dokonce o proměnnou intenzitu, protože máme náběh na konstrukci. Můžu rozkopírovat na prvek M3. Tak. A ještě na koncové části na prvek M4 a M5. Tam budeme uvažovat konstantní zatížení minus 7,4. Zadali jsme nejdřív vlastní tíhu, potom zadám ostatní stálé zatížení. Taky to bude liniové zatížení. Ohodnotě minus 8,2 kN na metr. A ta hodnota bude konstantní po celé délce, takže to můžu jednoduše rozkopírovat na všechny zadané entity v projektu. A na M1. Poslední stav proměnné zatížení budu zadat taky pomocí liniového zatížení. Intenzita bude minus 5,4. kN a taky to můžu kopírovat na ostatní nosníkové části. Tak. Zatěžovací stavy máme zadané, teď je potřeba definovat kombinace. Celkem bude potřeba uvažovat 5 kombinací.
že zadám 5 kombinací. První bude na mezní stav únosnosti, druhý na mezní stav použitelnosti charakteristická, třetí bude opět charakteristická a čtvrtá a pátá budou kvazistálé. Kvazistála a poslední. Tak. Změním typ kombinace na mezní stav použitelnosti. Charakteristická tady taky. Kvazistálá kombinace a kvazistálá. A předpis kombinací můžeme změnit kliknutím na tlačítko upravit kombinaci. Tady můžu zadat součinitele zatížení. První kombinace na mezní stav únosnosti budu uvažovat vlastní tíhu se součinitelem 1,15, ostatní stále taky 1,15 a proměnné zatížení 1,5. Druhá kombinace bude se součiniteli 1, 1 a 0. Třetí bude 1, 1, 1. A čtvrtá kombinace kvazi stála součinitele 1, 1 a 0. A poslední kombinace kvazi stála bude 1, 1 a 0,3. Takže kliknutím na OK jsme definovali 5 kombinací, na které budeme chtít posuzovat tuhle konstrukci. Vypnu posudek u zatěžovacích stavů, abychom měli trošku kratší výpočet, a protože posoudit chceme pouze kombinace a ne zatěžovací stavy. Zatížení kombinací máme definovanou, můžeme jít dál na vystužení. Kliknu na zadání úpravy výstuže, protože už jsme viděli topologickou optimalizaci, a zadám pár výstužných prutů pro ukázku, přidat novou entitu, přidám skupinu vložek. Teď budu chtít přidat ke spodnímu okraji. Definuji tvar na více hranách. Objeví se čísla hran a můžeme napsat, vedle kterých hran chceme mít výstuž. Takže zadám třeba 2, 3 a 4. Změním průměr výstuže na 28 mm, počet vložek v jedné vrstvě bude 3. A vidíte, že k těm třem hranám jsme zadali výstuž. Typ krytí bylo z nastavení, teda 20 mm. A teď tuhle vrstvu skopíruji a změním průměr na 25 mm. A budu chtít krytí s uživatelskou hodnotou, například 70 mm. Takhle. Jestli chci zkrátit výstuž, třeba tu druhou vrstvu, zakliknu tyhle checkboxy a zadám hodnoty a mám zkrácenou výstuž. Ještě zadám skupinu vložek k horní hraně. Zadání tvaru vložky bude teď na hraně obrysu nebo otvoru. Můžeme uvažovat horní hranu. Místo 25 budu uvažovat 16, 4 vložky v jedné vrstvě. A změním vzdálenost složek měřena od minus, tak jo, a prodloužíme ještě tyto vložky k vnější hraně na obou stranách, aby byly po celé délce. Zadám skupinu třmínků. Řídící prvek bude levý krajný, takže M5. A
vzdálenost bude nejdřív 50 mm a potom po 200 mm budeme mít třmínek. Takže můžeme se podívat na skutečný 3D pohled výstuže a zkontrolovat, jestli výstužné pruty vlezou do průřezu kolem otvoru se třmínky uřízly se zadaným krytím 20 mm. Tak. Teď bych chtěla překliknout do modelu, kde mám hotové výstužení, protože ještě by byla potřeba zadat diagonální výstuž kolem otvoru, horizontální vodorovnou výstuž do náběhové části, aby bylo souladu s návrhem projektanta a tak dále. Takže abychom trošku ušetřili čas, překliknu do hotového výstuženého modelu. Podíváme se na výstužení. Takhle diagonálně kolem otvoru vystužil a ještě uvažoval s vodorovným táhlem v náběhové části. Taky se můžeme podívat na 3D pohled, kde budou vidět všechny koncové úpravy výstuže, co zvolil projektant na kotvení. Tak tím máme vlastně definovanou geometrii zatížení a výstuž. Nezbývá nic jiného, než jít na posudek a spustit výpočet. Abychom nemuseli čekat na výsledky výpočtu, až běhne výpočet, jsem nachystala již spočtený projekt, kde se můžeme rovno podívat na výsledky. Co vidíme teď před sebou, je souhrn všech výsledků. Vidíme hned, jestli konstrukce vyhověla na mezní stav únosnosti a na mezní stav použitelnosti. A můžeme se podívat i na podrobné výsledky. Vidíme, že rozhodující položkou na mezní stav únosnosti byla pevnost výstuže. Beton je využit na 56%, výstuž na 95%. Z hlediska mezního stavu použitelnosti kontrolujeme omezení napětí, trhliny a také průhyb. Z hlediska omezení napětí extrémní hodnota vznikla na třmínku v náběhové části, je to na 95% využití. Šířka trhlin vznikla taky, největší šířka trhlin se objevila taky kolem třmínku v té oblasti. A využití je 50%. Podíváme se za chvíli na podrobné výsledky. Omlouvám, se mi to trošku zaseklo. Já než to doběhne, bych tady možná zodpověděl jeden dotaz. Jedna uživatelka se ptala, jestli ideastatika detail počítá vlastní tíhu automaticky, protože kolegyně Orši tam zadávala, jste viděli vlastní tíhu. Zatím to detail neumí, ale pracuje se na tom a v další verzi, která vyjde na jaro, už budeme moct být schopni zadat tento zatěžovací stav automaticky. Takže bude to mírně jednodušší. Tady se nám kously trhlinky. Tak. Zradila nás technika. A tady zrovna nám skočil další dotaz, tak ho zkusíme zodpovědět. Jeden uživatel se ptá, zda je možné zadat předpětí. Tak můžeme k tomu něco horší říct? Jo, samozřejmě.
Předpětí jako takové, předpínací kabely v tuto chvíli zadat v aplikaci neumíme, ale můžeme ho nahradit třeba ekvivalentním zatížením. To je jeden ze způsobů, jak zadat předpínací účinky, anebo druhý způsob je využít přímý link, přímé spojení vlastně s naší aplikací Ideastatika Beam, nosník, kde můžete navrhnout celý nosník, zadat do toho předpínací kabely, předem předpjaté nebo dodatečně, a můžete buď celý nosník nebo část nosníku importovat do aplikací Detail a tady posoudit třeba tu část, kterou potřebujete, nebo kde máte nějakou diskontinuitu. Takže to jsou způsoby, jak třeba se vypořádat s nějakou předpjatou konstrukcí v Ideastatika Detail. Díky, já teda... Tak, mezi tím se naštěstí to oživilo, ano. Myslím, že problém je, že na pozadí ještě běží další výpočet. Takže můžeme se podívat na podrobné výsledky, na mezní stav únosnosti, například na pevnost betonu, a vidíme, že extrémní využití bylo těch 56% v betonu a se objeví na u horní hrany konstrukce. Můžeme se podívat na mapu napětí v betonu. To stejné vlastně s výstuží, posuzujeme i pevnost výstuže na celé konstrukci. A tady máme možnost vybrat každý výstužný prut zvlášť a podívat se na výsledky na jednotlivé skupině třmínků nebo výstužných prutů. Třeba zobrazím využití výstuže. Vidíte, že v náběhové části využití výstuže bylo 95% na mezní stav únosnosti. Chtěl bych vám ukázat ještě výsledky trhlin. Snad se mi to nakousne. Ona ty trhliny, občas to trvá chviličku. Já bych možná ještě dodal k tomu předchozímu dotazu k předpětí, že jsme schopni zadávat také ekvivalentní silové účinky na jakýkoliv polylinu nebo jakýkoliv tvar importovaný z CADu. Takže pro ty z vás, co řeší předpjaté prvky a chcete to dělat přímo v detailu, můžete si naimportovat tvar kabelu a pokud znáte účinky, zadat přímo na tuto geometrii. To je taky možnost. Takže nám tady refreshnou trhliny, což doufám bude každou chvilku. Já bych mu možná ještě ukázal, já si v rychlosti přepnu prezentera. Pokud půjdete do naší sekce dokumenty na našich stránkách, máme tady například návody na aplikaci Beam, například předpjatý sedlový nosník, kde si můžete vlastně vymodelovat vše, včetně předpětí. Jo, tohle je předem předpjatý prvek, včetně fáze výstavby. A pak lze vše, jakmile zanalizujete, to teď nebudu procházet, to není téma tohoto webináře, tak je možnost, tady vidíte v ribbonu, potom v Beamu exportovat do detailu. A vy si můžete exportovat celý nosník. Takže si vám odpadne práce se zadáváním zatížení, kombinaci a podobné záležitosti. Jo, takže to můžete využít. Ještě bych ukázal v sekci webináře, jeden užitečný webinář, který částečně toto téma řeší. Dělali jsme ho, jestli se nepletu, mám 2018 tady. BIM návrh a posouzení nosníků modelovaných ve SCIA Engineer. Zde je i postup, jak si vytáhnout celý nosník, například ze SCIA, za to aplikovat i na jiné softwary, na Midas podobně, a posoudit a vybrat část anebo celý nosník o tom posledním v detailu. Takže pro ty z vás, co to zajímá více, tady se dozvíte k tomuto, pokud jste ten webinář neviděli. Obecně v naší sekci webináře máme záznamy ze starších webinářů.
Zeptám se Orši, jestli už ti zase tam refreshly trhliny. Jo, ano, povedlo se to rozchodit, tak takže vezmu zpátky prezentera s dovolením. Tak, je to vidět, Honzo? Ano, vidím. Dobrý, tak vidíme, že nejširší trhlina vznikla kolem, teda v oblasti náběhu. Maximální šířka trhlin byla 0,151 mm. Limitní šířku trhlin můžeme zadat v horní části v ribonu, byla to 0,3 mm. A tedy využití porovnání s tou limitní hodnotou bylo 50%. Můžeme se podívat ještě na průhyb. Takhle vypadá deformovaný tvar konstrukce. Největší průhyb bylo 71 mm, limitní hodnota průhybu byla 96 mm, takže ještě stále jsme na straně bezpečné. Můžeme zobrazit krátkodobé průhyby, dlouhodobé průhyby a celkové průhyby, takže tyhle jsou celkové průhyby, včetně se započtením účinku dotvarování. Ještě bych vám chtěla ukázat v materiálech a modelech, jak se zadat součince dotvarování, abychom s tím mohli počítat dlouhodobý průhyb a tak dále. Takže součince dotvarování je 2,5 nastavený v tomto případě. Je to uživatelsky zadaná hodnota. Jestli jsme spokojeni se všemi posudky, můžeme jít vlastně dál na další krok. Dalším krokem v navigátoru je výkaz materiálu, kde najdeme podrobné tabulky, kde jsou všechny výstužné pruty vypsané a můžeme vlastně výstuž exportovat do DXF reference a je to vlastně podklad k výkresům výstuže. Takže to by byla ta praktická ukázka. Já bych šla zpátky do prezentace. A dostali jsme se k závěru, že na závěr porovnání metod, že pomocí kombinace těch dvou přístupů, přehledové analogie a metody CSFM v detailu, projektant navrhl konstrukci podle požadavků projektu a dle platných norem. Navíc díky podrobnému návrhu se mu povedl ušetřit materiál a snížil tíhu konstrukce o zhruba 15%. Takové malé porovnání dvou metod. Příhledová analogie zajistí bezpečný návrh, ale může být časově hodně náročná. Je to hlavně z toho důvodu, že projektanti jsou často to nucení sestavit několik modelů, aby měli jistotu, že konstrukci navrhují a posoudí správně a správnost řešení hodně závisí i na zvoleném modelu. Je dost konzervativní a neumožní posoudit trhliny nebo průhyb. Naopak metoda CSFM v detailu umožní rychlý návrh a kompletní posouzení, včetně mezního stavu použitelnosti. Ukáže inženýrům optimální umístění výstuže díky topologické optimalizaci a modifikace a optimalizace jsou vlastně během pár minut a můžete se podívat na výsledky po optimalizaci. Nějaké další dotazy, Honzo? Ještě tady dotaz, jestli při výpočtu průhybu počítáme i se smršťováním. Se smršťováním nepočítáme, počítáme s dotvarováním a to pomocí součince dotvarování, jak jsem ukázala v aplikaci. Díky, tak já bych teda přešel dál. Pokud teda máte ještě nějaké dotazy, pište nám prosím klidně ještě do okna questions, případně do krátkého dotazníku, který proběhne na konci webináře, protože tímto se náš webinář chýlí ke konci. Takže já bych vás poprosil, aby poté, jak webinář skončí, jste věnovali minutku ještě a vyplnili nám dotazník. Budeme rádi za všechny připomínky, budeme rádi, že nám řeknete, co byste rádi viděli na dalších webinářích. Cokoliv vás napadne, pište. Určitě zpětná vazba je pro nás velmi důležitá a pomáhá nám vytvářet obsah pro vás
Jakmile webinář skončí, tak během krátké chvíle zveřejníme nahrávku tohoto webináře, takže pokud byste se chtěli na něco podívat podrobněji, naleznete to v naší sekci webináře, případně na našem YouTube kanálu. Pokud nemáte Ideal Statiku a chcete si vyzkoušet, můžete si na našich stránkách stáhnout zkušební verzi, která je zdarma na 14 dnů s veškerou funkcionalitou. A pak bych připomenul centrum dokumentů, které se vám ukazoval vlastně i z tutoriály na předem předpjatý nosník, takže zde najdete návody na různé další příklady. Chtěl bych vás také pozvat na další webináře, které plánujeme. Příští webinář je ocelový, bude 12. listopadu a jeho téma je, jak sestavit správný analytický model. Takže pokud jsou tady i oceláři, tak budeme rádi, když přijdete. A další webinář na beton bude 26. listopadu a budeme si ukazovat, jak navrhnout a posoudit střežený most o více polích v Ideastatice. Takže určitě zajímavé téma pro mostaře. Potom samozřejmě budeme i na živých akcích pro betonáře. Bych zmínil betonářské dny 2019 v Hradci. Přijďte k nám na stánek, cokoliv vás zajímá, budeme tam, rádi vám zodpovíme. Takže to by bylo k dnešnímu webináři vše. Já bych vám rád poděkoval za vaši účast. Ještě jednou připomínám dotazník po webináři. Prosím, vyplňte, budeme rádi a těšíme se na vás na dalších webinářích, případně na živých akcích. Díky moc, děkujeme za pozornost. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.